vizitka Hlas Janky Plotkové oznámil následující pořad, tedy vizitku, u té vás už dnes a teď v tuto chvíli vítá Ondřej Cihlář a spolu se mnou ve studiu také sedí a na mé dotazy čeká herec Krištof Hádek. Nazdar. Ahoj. Ahoj, tak měli bychom říct možná skol, protože ještě je tady takový dozvuk Hanče a Vrbaty, respektive filmu, který se jmenuje Poslední závod, který o těchto dvou smutných hrdinech pojednává z perspektivy tedy Emericha Ráta, která byla v tom předchozím snímku synového trošku utajena. Nicméně, já musím říci, že se nebudeme bavit pouze o tomto filmu, budeme se bavit o možná takových, takových širších souvislostech Krištofova herectví. Ale ještě než tak učiníme, tak mi dovolte ho trochu zevrubněji představit, protože je tady pro mě velkou novinkou, že letos už 40-letý Krištof Hádek se poprvé před kamerou objevil co by 11-letý v soutěžním seriálu o poklad. A Nežky české. Ale to je pravda. No. <laughs> také k tomu se dostaneme, tak to mě velmi zajímá. Uh, ovšem, později studoval, ale nedostudoval, Pražskou konzervatoř. Herectví se učil také v Londýně a dnes je často obsazovaným hercem. V poslední době jsme ho právě mohli vidět ve filmu Poslední závod, režiséra Tomáše Hodana, ale také ve filmu Modeláři Petra Zelenky, ve vlastnících Jiřího Havelky. A v současné době také již dotáčí film komedii Grand Prix v režii Jana Prušinovského. Hraje ale také v seriálech a v divadle a vidět ho můžeme například v inscenaci Beckham, režisera Petra Zelenky v Pražském studiu 2, které mělo premiéru 16. března, tedy před zhruba 14 dny. Tak to bylo tedy to stručné představení. Krištofej, něco zásadního v tom výčtu chybělo? Uh, no myslím, že ne. Já nevím třeba, jestli byl, jsi byl účastník matematické olympiády. Tak to jsem zrovna nebyl. Nebo nějaké podobní obskurní bizarnosti. Myslím, že jsem byl účastník jednou nějaký sportovní olympiády Aha. v rámci přijímaček na sportovní sportovní gymnázium víceleté. A vím, že jsem doběh nějaký čtvrtej a když jsem to doma říkal, tak vlastně máma měla tehdy docela radost, ale pak se samozřejmě stihla zeptat, kolik nás běželo a když jsem odpověděl, že čtyři, tak řekla, proč jsem rovnou neřekl, že jsem byl teda poslední. No je pravda, že ta bramborová medaile je lépe tak ta se ti na krku stále ještě houpá. to Hádek se už skoro pět let otužuje a pravděpodobně se ti to hodilo při tedy natáčení toho filmu Poslední závod. Ale zajímá mě, jestli ti to otužování vydrželo i tedy po jeho skončení. Vydrželo. Vydrželo, já jsem začal nezávisle na tom filmu, protože mě to prostě zajímalo čistě vědecky. Ovšem, na druhou stranu je to velká moda, každodenní se stalo fotografie, až... kdy Petra Nesvačilová se koupil v Berounce, tak to už zaplavilo internet a nedá se to v podstatě odestát, tak jak, jak se ti, ty s tím vypořádáváš tady s tímto boomem? Je, tak aby to nevyznělo nějak blbě, ale já jsem teda začínal ještě, když to takovýhle módní výstřelek nebyl což vlastně jako ono je to v pořádku, protože já si myslím, že to je mm, strašně opravdu prospěšný pro, to, mm. pro tu ať už lidskou psychiku nebo i to fyzično, a to, že takto lidi prostě chtějí zveřejňovat, to už je, myslím, že je zase jiná otázka, ale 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 mě to mě to hrozně baví, no, jako vychýlit to svoje tělo z nějakého prostě zaběhlého komfortu. Uh -huh. A už jenom ten pocit, že kolem chodí zabalený pejskaři do, do peřových bund a člověk se vlastně slíkne do těch trenek a vleze vlastně v období, který je úplně nepředstavitelný pro nějaký koupání, tak je, tak je samo o sobě jako strašná stranda. Co je tvoje oblíbená lokalita? Do jakého toku ty takhle vcházíš? No. Tak mám to nárazově, ale nejčastěji jsem teda ve Vltavě. Jo. ano. Takže tahle ta řeka je tedy ke vodná vhodná. I v pražských, i v pražském prostředí? Já myslím, že jo. Jednou teda kolem jel, jela loď, myslím, že povodí zprávy v toku Vltavy a nabírali nějaký vzorky. Tak, tak jsme na ně s kamarádem volali, jestli se něco děje. A pán říkal, že přesně neví, ale být náma, že by se ty vody ale tak Krištof tenkrát vylezl a zdá se, že se nic nestalo, protože tady s námi ve studiu v pořadu vizitka, který právě posloucháte. Kdybyste se chtěli jakkoliv připojit svým dotazem, tak jej prosím směřujte na e-mailovou adresu vizitkazavinář rozhlas.cz. Krištof se samozřejmě musel na tu roli Bohumila Hanče také fyzicky připravovat, protože jste asi naběhali poměrně slušně. Zajímá mě, protože je o tebe veřejně známo, že jsi velký běžkář, tak jestli ten běh na těch jasankách je trochu jiná disciplína. Je, ty liže jsou těžší, jsou delší, já tuším, že zrovna ty moje, na který, co, co, měl, co jsem měl vlastně ve filmu jako Hanč, tak měly asi 2,20 metry 20, mm -hmm. e, nemají hrany samozřejmě, jenom vlastně to zpracované dřevo, a nedají se moc mazat, takže my když jsme běželi, běhali třeba na úsecích, kde to bylo vhodné pro natáčení, ale třeba to bylo přimrzlý, tak jsme museli občas trošku podvádět tuleníma pásama, protože by to samozřejmě ve filmu pak vypadalo hrozně směšně. My jste protože klouzali. To, no, jednak bychom klouzali a třeba bylo nežádoucí jít stromečkem, mm -hmm. ale třeba pan režisér opravdu chtěl, aby jsme jako běželi opravdu závod a to často nebylo úplně jako možný, protože mm -hmm. to strašně klouzalo. Zkoušeli jste si do tempo, v kterém běhali tenkrát vlastně celých těch 50 kilometrů na nějakých úsecích, jestli je to vlastně srovnatelný s tím, jak se běhá na běžkách dneska, jestli byste to prostě dal těch 50 kilometrů? To nevím, já bych, myslím si, že na moderních bych to asi dal někde v Izerkách. Hmm. ale pravda je, že teda v těch krkonoších si to jako do dneška neumím úplně představit, že tam člověk dá 50 km. a ještě třeba nutno zmínit, že třeba zrovna Bohumil Hanč ještě měl předtím, než vlastně uh, si stoupnul na start toho závodu, tak ještě vlastně urazil nějakých 20 km z Jelemnice, kde bydlel. <laughs> Což <laughs> myslím, že často jako by spal do druhého dne, ale myslím, že tam byly i případy, kdy opravdu jako uběh těch 20 až a šel, a šel do startu. A ještě se umístil jako velice dobře, jo, nebo možná i vyhrál. A pak šel domů. <laughs> a pak šel zase asi domů, takže to opravdu, že nejenom ten teplný komfort, ale i ten fyzický měli někde jinde. Hmm. Já jako moc si to představit neumím, teda, ale, ale, vím, že tam, vím, že Tomáš Hodan, režisér a scénarista v jedné osobě, takže tam zmiňoval, že myslím, že to by řekl asi on, ale mám pocit, že se to zas až tak nelišilo, jako, za jak dlouho oni těch 50 uběhli. Já myslím, že to bylo jako něco kolem 6 hodin, třeba jako 7. Já no, myslím, že 4 hodiny to bylo. Nebo ještě takhle, jo? No. Tak to je příšerný úplně. A je opravdu letět. Každopádně, mě zajímá jedna věc. Vy jste v té historické výzbroji a výstroji absolvovali část závodu Jizerská 50. Mm -hmm. Tak kolik jste uběhli? Tak to byl spíš takový happening <laughs> a, a uběhli jsme 10 kilometrů ale tam my jsme moc neběželi. Myslím, že bychom to zvládli i rychleji, ale tam byl takový davy zrovna, protože ten desetikilometrový okruh je zrovna pro celé rodiny s dětmi, takže tam byly občas některé úseky takový hmm. ucpaný, takže jsme spíš tam byli v rámci takového jako happeningu. Nebo happeningu až propagace. Až propagace, ale byla to zábava teda. Což je dobře, ještě k tomu, k té fyzické kondici, tam v tom filmu jsou vidět záběry, kdy běháte s takovými nušemi po během tedy ano. podzimní přípravy. Ano. Tak jakým způsobem tohle bylo sestříháno? Jestli jste si takzvaně hrábli, nebo, nebo se mezi záběry došlo k vydýchání a šlo No, to, no, to to vlastně je věc, kterou jsem zapomněl možná zmiňovat, že tohle to bylo paradoxně možná ještě horší, nebo je možná, ale určitě horší než, než ty samotné záběry nebo scény, kdy se běhá na těch lyžích, protože samotná ta nůše měla asi 20 kg plus to seno, nebylo to nějak moc jako vypostrováno, takže to bylo na těch kožených vlastně Um, popruzích. popruzích. takže to občas ještě mlátilo dozad. Hmm. A, a, museli jsme s tím opravdu jako běhat do těch, do těch svahů a to myslím, že jsme si s kolegou Honzou Nedbalem, který hraje Faustavera, tak jsme si docela, myslím, mákli. Jako já si pamatuju, že jsem byl docela vyřízený na konci toho ne. No to věřím. Co ještě pro tebe, když už teda uzavíráme tento blok o Hanči a Vrbatovi, v tom případě teda o Bohumilu Hančovi, tak pro tu fyzickou přípravu, ale nejenom pro ní, ale řekněme pro tu přípravu na tu postavu, co pro tebe informačně bylo důležité? Hmm, tak informačně důležité, já jsem ten příběh znal od dětství, takže jsem rámcově věděl, uh, pár věcí jsem uh, netušil, například třeba detaily ze života Emericha Ráta, což si myslím, že právě díky tomu filmu může být pro lidi, kteří to znají stejně a podobně jako já, jenom tak třeba od dětství hmm. asi nejvíc zajímavý. Pak nevím, jestli už to bylo kvůli filmu nebo ne, ale já jsem se vždycky dlouho myslel, že ten Verbata se vlastně toho závodu účastnil také. – On to byl v podstatě divák? – On to byl v podstatě jediný divák toho závodu. A, a, a spíš bych řekl, že mě to jakoby... Uh, ještě co se týče třeba té tý takový takového toho jako prvorep, prvorepublikového vlastně uh, turismu nebo vůbec vztahu jako městských lidí k horám hmm. a podobně. Takže... Um, Tímhle ctím mě to asi obohatilo. Dobře, to říká Krištof hádek náš dnešní host, který ovšem tedy také si poslechne písně, které tady jsou zařazeny. V tou první jsou Pěšáci Bílé stopy od tatáčů, což je písnička, která je parafrází jejich dřívějšího hitu Pěšáci rock and Tak mě zajímá, jestli se pěšákem Bílé stopy cítíš. Vlastně asi jo. <laughs> Krištof Hádek je s námi ve studiu v pořadu vizitka, kterou vás dnes provází Ondřej Cihlář a my jsme se v tom minulém vstupu bavili o e, přípravách a natáčení filmu Poslední závod, který tedy před několika málo dny vstoupil do našich kin. E, je to tedy tak, že pro tebe teď už zbývá e, pravděpodobně ještě dojezd nějakého premiérového kolečka s tímto filmem? E, Víceméně už to máme všechno za sebou. Ale teď tedy tě chystá, teď tedy tě zaměstnává film naopak scénáristy Kolečka a Prušinovského, a sice a, film myslím, Grand Prix. Že, ne, myslím, že ne, to je Kolečko v tom není. V není. No, nicméně zajímavé na tom filmu je to, že je to z prostředí fanoušků Formule 1, která se u nás nejezdí. Čili zajímá mě, jestli jste skutečně na nějakém takovém podniku naživo byli a jak jste si to celé prožili, protože to je přece jenom prostředí dost zvláštní. No. Uh, tak já to jenom schrnu, ten příběh pro posluchače, že je to příběh vlastně o třech klucích nebo kamarádech v úvozovkách, protože tam mají mezi sebou různé vztahy. Vlastně Štěpán Kozu, Probin Fero, ostravští herci a já vlastně jsme se rozhodnou ze severočeského Cvikova vyrazí do Barcelony na velký okruh Formule 1. A vlastně jsme jeli, točili jsme reálně, takže jsme jeli přes Německo, Francii, Pyreneje až vlastně do Barcelony, ale kvůli covidu bohužel se to konalo loni bez diváků, mm -hmm. což je v tom filmu docela podstatný. Takže se to bude dotáčet letos, jinak ten film už je hotový a měl být do kin v listopadu, myslím v listopadu letošního roku. Vy se tam vydáte kradeným vozem? No, on není kradený, on je spíš jako pučený. Takový vypučený, <laughs> pučený, ale, ale, ano. nicméně, jakým způsobem tedy ta role a ta spolupráce s ostravskými hvězdami proběhla, protože tady právě obou chlapců je teď všude plno, tak jak jste, jak jste spolu zapadli do této spolupráce? Jo, dobře, dobře, tak tam je jistý jakový, věkový rozdíl, ale to nebylo moc poznat a, a já jsem byl rád z toho setkání. Tak ty už jsi ostřílený 40-letý herec, kdo by to řekl při tvém opravdu chlapeckém hlásku. Nicméně, pojďme se ještě vrátit k té první televizní zkušenosti. A sice, kdy jsi byl v 11 letech tedy přítomen natáčení soutěžního pořadu o poklad a české s Markem Ebelem. Tak kde jsi se tam vzal a co jsi tam dělal? Jsi, jsi tam dělal nějakou ozbrojenou Ne, co to bylo? ne, ne. Já už to teda jako kde jsem se tam vzal, si moc nepamatuju, ale. Uh... Vzniklo to pravděpodobně tak, že já, já jsem byl od nějakých těch jedenácti let nebo desíti členem uh, Dismanova dětského rozhlasového souboru, takže ne, tam si občas uh, tvůrci těchto a podobných pořadů chodili vybírat. Prostě takzvané Dismanče. Ano, jsem takzvané Dismanče, jako je třeba dyslektik, <laughs> dysgrafik. Tak existuje Dismanče. A, a já jsem tam, myslím, že jsem hrál Františka Josefa I. A syna Marie Terezie, myslím. A no, a byl to takový ten klasický pořád, nevím, jestli, uh, kdo si pamatuje pořad o poklad Anešky České, tak tam vždycky vlastně, kromě soutěžících v rámci toho, toho dílu, který byl vždycky tématicky něčemu věnovaný, tak vystupovali herci by v těch reálných postavách. Kostýmované, taky, kostýmované, postavy. kostýmované postavy. Takže to byla, myslím, že moje taková první role. No a jakým způsobem ti utvěla v paměti? Byla tam teda nějaká značná tréma, nebo si do toho vlítnul po hlavě? Ne, já mám pocit, že se to užíval. Dokonce se vybavuju že se tam přišli podívat nějaký místní děti, až tam došlo k nějaký šarvátce, protože si z nás nějak strašně utahovali. Jako. Mm -hmm. jo, já si to moc nepamatuju, ale vím, že nás tam trhala nějaká produkce. Každopádně, tedy v tuto chvíli jsme hovořili o filmu, tedy před chviličkou, o té vaší cestě do Barcelony, což je tedy film, který režiruje režisér Prušinovský, se kterým jste už i s bratrem Matěm zahráli v předchozím filmu Kobry a užovky. Mm. Zajímá mě, jestli máš tady nějaký arzenál režisérů a naopak, jestli si pro někoho, řekněme, herec, kterého se snaží obsazovat do svých filmů, jestli tady máš nějaké oblíbence. Tak já měl asi štěstí, protože já se všema režisérama, které, se kterýma jsem dělal, tak mě to vždycky něčím obohatilo a, a nějakým způsobem jako posunulo někam dál. Jaká byla tvoje spolupráce se Zdenkem Troškou? S tím jsem netočil. Nicméně, kdyby přišla ta nabídka, <laughs> jak by stačil <tí> bráka? <laughs> jo. Jak, jak by si na ní reagoval ty bratr, tedy do toho šel? Je, já, nevím, já nevím. Já mám pocit, že jednou teda vlastně tam při, byla nějaká nabídka, ale já jsem v té době uh, už byl uh, zasmlouvaný někde jinde a časově to nešlo skloubit. Já si to netroufnu hodnotit, ale třeba je spoustu věcí, kterými který zde někdo troška, myslím, českou kinematografii obohatil. myslím, že třeba slavná trilogie Slunce Senou vše je dneska vlastně taková klasika. A, a, myslím, že i pohádky vlastně fungují. Takže... Ty jako trojnásobní otec to můžeš potvrdit? Uh, jo. Jo, Takhle, tak na tyhle pohádky jsme ještě nedošli, ale... Ale určitě vám proběhne. No nicméně, když jsme se teď dostali k tvému rodičovství, protože ty máš také dva bratry, tedy jste tři sourozenci, ano. a zároveň sám, tedy máte s, se svou ženou tři děti. Tak by mě zajímalo, jestli ta zkušenost tvoje těch tří sourozenců, která se přenáší do další generace. Jestli máš pocit, že je to vhodný počet, nebo jak to je, protože přeci jenom u těch tří vznikají koalice, což u té dvojice, ano. je trochu jiné roz, rozdělení. Koalice nebo taky se tomu říká účelová aliance, že se že vždycky jeden přidá na stranu toho druhého. Já si myslím, že to vlastně je věc. Já myslím, existuje asi něco, co je psychologie tří sourozenců a více. Mm -hmm. A já si myslím, že to je v pořádku, že z toho si pak člověk nese možná nějaký, nějaký základní principy, i, i, i do budoucna. A, a určitě, já nevím, já jsem jako zastánce více dětí, protože. Uh, si myslím, že když pak je dítě samo, tak uh, to není úplně fér, když se pak nemá s kým podělit třeba o, mm, o jehody. O no jahody. tak, jahody nás samozřejmě v letošní sezóně teprve čekají, i když jsou obchody, kde se dají koupit celoročně. I tyto vymožnosti stále ještě na rozdíl od Ruské federace tedy u nás můžeme užívat. Nicméně pojďme ještě zpět k těm režisérům, se kterými rád pracuješ, protože zdá se, že také s režisérem Zelenkou si nejenom tedy učinkoval ve filmu Modelář, ale teď právě jste aktuálně také odpremiérovali divadelní představení Beckham ve studiu 2, hmm. tak co na jeho vlastně do specifickém humoru a vůbec způsobu, jakými zpracovává ta témata, která jsou možná často trošku složitější, co, co na ně máš rád? No jednak mě fascinuje věc, kterou Petr Zelenka umí, že, že spoustu těch jeho věcí jsou vlastně témata, že by člověka normálně nenapadlo z toho udělat příběh, což je teda pro mě obdivuhodný, Ať už je to právě přesně jako modelář, nebo... ztracením, Mnichově ztracení byla vnichově, taky vnichově, dost velká kuriozita a, vlastně a přitom taky... zásadní téma. Ano, a, a, takže vlastně ten proces, kterým a, a Petr Zelenka jakoby sděluje ten příběh, je pro mě vlastně jako něčím fascinující. A v tomto případě představení Beckham je tomu podobně, nebo spíš stejně. Že to je vlastně, e, není to o fotbale, jak by se, jak by název mohl napovídat, ale je to o takovém slavném britském novináři Maxi Cliffordovi, mm -hmm. což byla na konci 90. let a vlastně ještě i na začátku e, nového milenia taková šedá eminence e, britského bulváru, který stál za, za řadou spoustu velkých kaus, Například za, myslím, že tam byla nějaká uh, britská občanka, která čekala osmerčata, mm -hmm. uh, takovýhle, jako vlastně měl kuriozity. Ale on se i staral, on dělal i servis, myslím, že Muhamedu Alimu, uh, myslím, že měl prsty i v různých kauzách s Lady Di a, mm -hmm. a, s Lady Di a, a, a podobně. A ta konkrétní kauza je vlastně o údajné milence Davida Beckhama, když hrál ve Španělsku. Protože si sebou rodinu nechal v Británii a vzal si sebou jenom svoji asistentku, jistou Rebeku Los, a pak vlastně se dostalo do médií o nějakém jejich údajném románku, a ona na tom vydělala asi 700 000 liber. Což není málo. Což není málo ani dnes, ani tehdy. A on jeho vlastně. Ta jeho, ta jeho specialita byla, že on pro ty svoje klienty začal vlastně vybírat peníze za ty televizní vystoupení mm, a, mm. a za různé spolupráce s, s reklamními značkami. že vlastně... Co je na tom zajímavé pro Petra Zelenku, že tedy si vybral ten příběh? Uh, já si myslím, že tam je několik těch vrstev. Jedna, která samotná postava toho Maxe Clifforda, který měl pověst takového jakoby zlouna, mm. který vlastně šahal do těch nejbůvárnějších témat. Ale zároveň se třeba o něm nevědělo, že celý život sponzoroval nějakou dětskou nemocnici a dával docela velké peníze na, na děti s postižením. Takže si čistil karmu? No, já si spíš myslím, že on si tu, tu špatnou pověst záměrně udržoval, což mm -hmm. je takový vlastně bulvární samou sobě. A, no a pak je tam třeba ještě další rovina, že jak třeba ten bulvár nebo vůbec média dokážou manipulovat s lidskými osudy, jak si často ty historky, jak je někdy vymyšlená historka vlastně zajímavější než, než třeba ta, která se opravdu stala, jak je, jak je ta fikce někdy zajímavější, líp než než pravda. Máš osobní zkušenost s podobnou situací, kdy nějaká smyšlená historka Českého bulváru uh, udělala tvůj život zajímavější? Uh, Mám nějaký zkušenosti, ale, ale já mám pocit, že už je to nějaký trestný, že oni si jo. vlastně jako už se bojejí něco vymýšlet, takže. Ale samozřejmě si to přiklašují, ale to je to je asi na, na, ne, zase na jiný na téma. Ale ještě je tam jedna zajímavá věc, že jak dřív všichni, nebo ještě i dneska možná nadávají lidi na bulvár, tak vlastně díky těm sociálním sítím často uh, lidi o sobě zveřejňují mnohem víc. Což je takový zvláštní paradox. Tak... Než ten bulvár vlastně se snaží to tak, ten to má, Teďka to má zadarmo vlastně v dnešní době. Hmm. Každopádně, důležité je, že to vzniklo pro Studio 2, no. což se zdá, že dříve byl záměr, aby tedy ty inscenace byly postaveny vždycky na nějaké herecké dvojici. Tak kdo tam, kdo tam tedy vystupuje s tebou? Tak v hlavní roli je tam Jaroslav Plesl, právě v roli tedy právě tohoto v roli. Kromíná, Clifforda, Rebeku Los, údajnou, Milenku, nebo asistentku, kde má hraje Elizaveta Maximová, pak je tam Mirek Hanuš, Petr Pěknic, nebo Roman Štabrňák v alternaci, Radim Madea, a tady Kristof Hádek, který tady se mnou dnes ve studiu vltavy, který ovšem vybral další písničku a sice Červencové léto. A zajímá mě, jestli k tomu, k té písni máš nějaký zajímavý vztah nebo příběh, který by se dal předložit posluchačům. Tak jednak já jsem fanda uh, Marty Kubišový a vlastně i Valdemar Matušky z těchto let. A myslím, že tohle je um, takový málo známý duet většinou se setkávám s tím, že ho lidi moc neznají, tak jsem ho takhle vybral. Takže se můžeme právě teď poslechnout. Svět žíželých dálek nám tady přinesl prostřednictvím písničky, kterou jste právě slyšeli, Krištof Hádek, se kterým dnes hovoříme v rámci pořadu Vizitka. A my jsme se možná díky tomuto songu, tedy Červencové léto, který právě dozněl, dostáváme k chystané inscenaci, kterou pravděpodobně zkoušíte nebo budete zkoušet, a sice režiséra Patrika Hartla, a sice opět tedy ve studiu 2, a sice ke, eh, k titulu Lovci Bobrů. A tak by mě zajímalo, nakolik a jak ty vlastně různým způsobem mícháš vlastně řekněme témata, která jsou možná pro tebe zajímavá, důležitá a pak takové limonády, což samozřejmě nějak neznevažují. Nicméně mě zajímá, jak si v tomto vybíráš, aby člověk nezapadl do nějaké úplné blbosti, za kterou potom člověk by se třeba mohl stydět. Hmm, to, tak to teda musím zaklepat, že to se mi vlastně nějak nestává, že mám asi štěstí, mm -hmm. ale úplně nevím, jak na to odpovědět, no tak... Uh... Jestli je pro tebe rozhodující, že si přečteš ten scénář, nebo důvěřuješ Patriku Hartlovi a vlastně tomu tak jeho je tak... vyhlasu, který samozřejmě je nemalý a ta úspěšnost těch jeho předchozích filmů je také velká. Takže jestli zkrátka je pro tebe důležité ten vždy ten konkrétní projekt, nebo ti stačí třeba ten záruka toho inscenačního týmu? Tak záruka inscenačního týmu je pro mě hodně důležitá, ale taky nutno zmínit, že já jsem ve studiu dva vlastně skoro od úplného začátku, což už bude nějakých 16 nebo 17 let, hmm. takže je to moje, dá se říct, domovská scéna, takže vlastně tam, tam je taková jako vzájemná důvěra a, a já už se s Patrikem několikrát spolupracoval a, a ta spolupráce vždycky dopadla dobře a byla... A ten proces byl zábavný, takže já jsem vlastně neměl důvod nad tím nějak vlastně jako přemítat nebo spekulovat hmm. za roli příjmu nebo ne. Ty jsi také ve, ve filmu Prvok, Šampon, a Karel s kolegou Mádlem sehrál miniaturní roli, ano. kdy jste tvořili milenecký pár. Ano. Tak jak jsi si to užil? Tak to jsme si užili, to bylo nedlouho právě po natáčení Modeláře, takže jsme byli ještě v takovém celkem intenzivnějším kontaktu s Jirkou protože jsme se samozřejmě viděli na natáčení a ještě na různých akcích po, po, filmu. Takže to takhle hezky vyšlo, takže to bylo vlastně taky jako docela zábavný a Patrik zvolil tuto tuhle nevím jak to nazvat, taktiku, nebo tenhle způsob, že i do těch nejmenších rolí vlastně obsazoval, obsazoval kamarády. Já jsem myslel, že řekneš velké herce. A nebo, no, tak ono, to má určitý princip, že někdo třeba do menších rolí vlastně ty známější tváře obsadit nechce, protože to je vlastně rušivý mm -hmm. pro, pro diváka potom. Když tam někde, já nevím, to přeženu, prostě někdo vyleze ze záchodu, řekne dvě věty, ale je to známá vlastně tvář, tak to může být pro, pro toho diváka rušivý. Ale Patrik na to šel opačně, že vlastně ty role obsadil všechny takhle. Takže, takže to zase pak taky dávalo smysl. Takže byl divák rušen pořád. Takže no, nebo vlastně nebyl. Nebyl, protože už si na to zvyknu. My jsme tady zmínili, že máš tři děti a mě by zajímalo, jak si s partnerkou vlastně dělíte své role, protože je i samozřejmě možnost a celá řada párů to praktikuje, že i otec třeba je nějakou dobu na mateřské dovolené. Hmm. Tak jestli třeba tohle to je cesta pro tebe, kterou bys si zkusil, nebo nebo naopak vlastně v rámci třeba té partnerské dohody připadá v úvahu? Ech, tyž, tak to je taky taková docela záhodná otázka. Jak na to stručně odpovědět? E, tak rozhozené to máme tak, že já teda spíš vlastně pracuju a, a žena se stará o děti a e, o domácnost. Ale pokud já mám čas, tak se tak jakoby dělíme, abych ji samozřejmě ulevil, protože tři děti uh, není úplně sranda. A Tři děti jsou víc než dvě. Tři děti jsou víc než dvě, ale zase na druhou stranu od těch třech dětí veš si myslím, že, že už. Uh, umějí ty děti taky dost postarat sami o sebe. Hmm. Takže třeba nám už s tím nejmladším vlastně odpadá třeba koupání, protože oni už to zvládnou vlastně za nás. za tím, hmm. co třeba připravujeme večeři nebo něco, tak oni vlastně už ho dokážou jako slíknout, sundat mu plenu a hodit ho do vany. Strčit do podvodu. Strčit do podvodu a, a, vlastně si to docela užijou. Takže tohle to zase má ty, jako by, výhody. No, a já se na to ptám proto, protože je taky vlastně otázka, jestli i to, že člověk tím pádem vlastně musí živit více lidí v domácnosti, jestli i to hraje roli třeba pro výběr nějakých rolí pro tebe, protože tady bylo předchozí období složité s covidem, kdy tedy divadla vypadla. To znamená, jestli třeba vlastně si u sebe cítil třeba nějakou Větší vstřícnost k braní různých nabídek do různých projektů, než třeba při standardní době, kdy to dělí mezi právě natáčení mm -hmm. a divadlo. Mm -hmm. No tak já jsem měl zrovna zase takový štěstí, že jsem vlastně dělal uh, tři projekty <laughs> zrovna v tom nejhorším období, <laughs> vlastně, který jsem, nad kterýma jsem spekulovat vůbec takhle nemusel. Ale myslím, že to období přichází trošku teď, protože na, který jsi zmínil, protože jednak se teda samozřejmě ta energetická krize všechno se výrazně zdražilo. A, a já vlastně třeba kromě toho divadla žádné větší natáčení teď, teď nemám, což a samozřejmě a, a zatím to nevypadá, že bych měl, což samozřejmě při mých nákladech jako na pětičlenovou rodinu hmm. je celkem takový velký zdroj jako uh, financí, takže... Takže samozřejmě uvidíme. No, Co nejvíce no. spoukne? E, no, jasně. No, <laughs> e, jo, jasně, je krásná odpověď na můj otázku. E, pojďme ještě si říct si to, jestli ti zbývá čas třeba na jezdění na různé čundry, na které ty si taky s radostí jezdíval. Jo, to jsem jezdil za, za mladanou. Tak jako jestli dřív. to ještě teď tedy v rodičovské době tři dětí na to čas vyzbývá? E, vyzbývá, ale teď říkám, no, teďka právě, loňský rok byl velice intenzivní pro mě, takže čas nebyl, ale předloni, myslím, že předloni jsem jel, jsme jeli mm -hmm. s, s dětmi, chtěl, chtěl jsem jim to ukázat, jak se spí v přírodě, když eh, jsme jeli tuším někdy v září do britských lesů. Jak, to, tak, jak uh, se spí v přírodě, když prší? Eh, ne, jak se spí v přírodě, nepršelo naštěstí, ale když eh, kolem, já mám pocit, že už právě byly jeleni v říji, takže eh, kolem stanu byly různé podivné zvuky, a, takže, takže to bylo takové dobrodružství. Pak nám uh, Liška nám sežrala uh, snídani, tam si odevřela nějakou krabičku s jídlem, tak to bylo takový hodně dobrodružný. Otevřela si konzervu s jídlem? ne, bude si takovou plastovou krabičku. Já jsem přes ní měl gumičku, já vlastně jsem vůbec nepochopil, jak to zvládla. No jestli to nebyl nějaký jiný tramp, který no, šel kolem? Je pravda, že jako by se koukla do pytlíku s pistáciem, který tam rozházel kolem stanu. Divný, no. Je to zajímavé dobrodružství, možná podobné, které zažíval Daniel Nekonečný při svých písních a koncertech kapely Šum Svistu, což je tedy v tomto případě následující píseň, respektive Sexy Hafana je ta píseň o Šumu Svistu. Máš rád atmosféru těch koncertů, které hrával já jsem Daniel Nekonečný. Já jsem bohužel na žádném koncertu nebyl, ale, ale, věřím tomu, že to muselo být super, protože já myslím, že to byl taková jako, byl výrazná osobnost českého showbiznisu. <laughs> myslím, že vlastně docela chybí tady. Nicméně teď nebude chybět ve vysílání Českého rozhlasu stanice Vltava a sice tedy sexy hafana Daniela Nekonečného. S Krištofem Hátkem se bavíme ve studiu českého rozhlasu stanice Vltava v pořadu Vizitka o jeho filmové i divadelní tvorbě. A přišel nám dotaz, který e, samozřejmě vítáme a e, tímto vyzýváme další posluchače, aby nám napsali na vizitka rozhlas.cz případně jakýkoliv další. Zde se e, tedy ozval v tuto chvíli David Šutera z Majetína, který píše následující. Dobrý den, posílám pozdrav pro Krištofa Hátka. Oba bratři výborně hrají ve filmu Kobry a Užovky. A scéna s Krištofem, jak při kradení bafne na staršího pána, je moje oblíbená. <tějí> Eh, jak se vám hrál takový idiot a na které role rád vzpomínáte? Osobně považuji filmy pana Prušinovského za geniální sondy do obyčejných životů, neobyčejných lidí na okraji společnosti. Díky a těším se na nový film. Tak tolik tady David Šutera. No, tak děkujeme uh, za, za pocholu uh, no, hrál se mi výborně. No, obecně platí, že myslím si, že obecně pro herce platí, že takové tyhle ty, ať už záporné postavy, nebo, nebo, postavy, které jsou něčím takhle zajímavé, tohle zrovna byl v tomhle případě takový prostě, jak pan posluchač zmínil idiot. Až trouba. Až trouba, závislej na drogách, vlastně zloděj. Tak Ono se to, ať to zní jakkoliv divně, tak vlastně myslím si, že hercům se to obecně hraje líp. Byla tady nedávno Klára Melíšková, která mi ano. říkala, že ošklivky se jí také hrají lépe no, než no. krásné no. uhrančivé ženy. No, ono je to paradoxně těžší vlastně, protože uh, já nevím, ještě jsem to nerozuštil proč. Jestli to je prostě zajímavější se takhle do někoho, ne převtělovat, ale, ale jakoby žít chvíli život někoho jiného takhle. Hmm než se snažit vlastně vypadat uh, dobře a, a správně. <laughs> Dobrá, to to, tolik tedy reakce na posluhecký dotaz. Tak my samozřejmě budeme očekávat další. Teď ještě trochu zalovíme možná v nějaké prehistorii tvého zájmu o film a vůbec o divadlo o herectví, protože tvá maminka je režisérka, filmová teoretička a dramaturgyně Jana Hátková. Tak by mě zajímalo, jestli její práce nějak tě v dětství případně v dospívání ovlivnila? Hmm, já myslím, že jo. Já bych skoro řekl, že určitě. Jedna teda, já jsem vyrůstal ve světě dokumentárních filmů, mm -hmm. takže to myslím mě asi nějakým způsobem taky ovlivnilo. Protože k ním mám do dneška velice pozitivní vztah, mám rád dokumentární filmy, jakékoliv vlastně. A, a myslím si, že v těch začátcích dneska už to tak není samozřejmě, ale myslím, že v těch začátcích, že jsme. Že jsem si s něčím nevěděl rady, tak vlastně jsem sišel pro radu k, k mamince. Takže to, to byla určitě nějaká výhoda. Hmm. Ty jsi se možná v prvním velkém filmu objevil v roli československého pilota létajícího, tedy v RAF mm -hmm. za druhé světové války v rámci bitvy o Anglii režiséra Jana Sviráka podle filmu podle scenáristy Zdenka Sviráka Tmavomodrý svět. Mm -hmm. Potom jsi hrál i po druhé pilota v pozdějším filmu. Jak vlastně srovnáváš ten přístup těchto režisérů, Jenom nám připomeň, kdo byl druhým režisérem, se kterým si potom natáčel. Uh, ne, tak to bylo, to bylo vlastně poměrně nedávno, to jakoby... Uh, uh, moudrý svět byl vlastně o, o českých vojácích, působících v RAF, a, a, o, o, jejich, o její peruti. A já jsem vlastně to samý potom udělal ještě film, který se jmenoval Hurricane. A byl to v podstatě... Neboli hurikány, neboli jak hurikán. Dalibor Janda. <laughs> A bylo to o, o vlastně o polské peruti. V které ovšem tedy letal český pilot, který Josef byl vlastně unfun tedy byl. Ano, on vlastně to je taková kuriozita, že nejúspěšnější vlastně polský pilot za druhé světové války ve službách RAF byl vlastně Čech. Což se neví, oni ho Češi vyloučili, protože byl neřízenou střelou a Poláci ho nějakým způsobem tolerovali. No i, v, i Francie vlastně, On měl, on, měl, on byl nedisciplinovaný vlastně, protože když on se odděloval od letky a, a nalítával vlastně na, po vlastní ose na, na, na německá letadla a bombardéry, ale vlastně byl vždycky úspěšný takže a dokázal se vrátit, takže takže uh, mu často bylo promíjeno a já mám, já mám pocit, že dokonce ve Francii dostal privilegium, že, že byl jediný pilot, který mohl opustit letku, pokud, mm -hmm. pokud bylo hlášeno, že uh, na nějakých let, na nějaké vzdálenosti kolem nich třeba prolítává německá letka nebo něco, tak, uh, nebo bombardér, tak on se mohl vzdálit a, a pár se střelit. Třeba. Jako takový žralo, který vystoupil z hejna. No, no, a... Tak on byl před válkou, myslím, že akrobatický pilot. Mm -hmm. Takže... Ovšem, to se mu stalo také osudným, on tedy ano. zahynul relativně brzo. Proto, Oni že... přesně nevědí, jak, mm -hmm. jak jsou takové dvě, dvě verze. Jednak to byl, jedna verze je, že on s oblibou, když se vracel z nějaké mise nebo z, z, z bojového úkolu, tak nalítával nad domy svých partnerek nebo milenek a, a údajně. Nalítával takhle jednoho dne, zase opět nalítával nad, nad domem e, své milé, ale mezi tím, co tam byl naposledy, mu postavili e, vedení vysokého proudu, takže se říká, že do něj nalítl. A druhá verze je, že vlastně trpěl takovým tím válečným syndromem, mm -hmm. že vlastně na Zemi byl nešťastný, že byl vlastně šťastný jenom v tom válečném konfliktu. Takže se trošku mluví o, o nějaké sebevraždě, ale. Já se spíš přikláním k té první. E, tak asi by proto logicky hrálo také to, že to bylo uprostřed války, to znamená, ano. že tam ještě jako mise nebyla skončena, takže ano. kdyby to bylo někdy právě po skončení, tak by člověk spíše hledal možná tedy ten důvod v té variantě B. No, ono to bylo už, oni už měli už měli hmm. oni ty syndromy už mývali jako i během. No. Jo. Máme tady další pozdrav Jany Hercmanové, pozdrav Krištofovi a Ondřejovi, tak děkujeme oba. Děkujeme. Dobré dopoledne, ráda bych poděkovala Krištofu Vátkovi za dnešní hudební výběr <laughs> a povídání tež, například slovo domácnost je naprostá pecka. Děkuji tež Ondřej Cihlářovi za jeho výborně vedený rozhovor, tak to vám tedy také děkuji a přeji pevné zdraví, ať vás hraní stále baví. Tak to je spíše pozdrav než dotaz. Ano, děkujeme. Jsme za něj oba, já také děkuji. A teď se dostáváme k dalšímu tématu. A sice k tvé ambici proniknout jako herec případně i do zahraničních filmů. Máš zahraničního agenta? Mám, ale A nebo respektive jsem někde v agentůře. Ale ta ambice tam možná byla někdy, když, když mi bylo těch 20 asi po, po studiu v, v Londýně tehdy. To by bylo nějakých 22-23, ale teď už je to samozřejmě s. Přibývajícími potomky. No, ale ty, <laughs> ale ty, už, už to trošku opadá. No, já se na to ptám proto, protože v roce 2010 tě zařadila Evropská organizace pro propagaci filmů European Film Promotion do seznamu Shooting Stars, mm -hmm. což je samozřejmě, řekněme, takový zúžený seznam herců, kteří mm -hmm. jsou takzvaně mezinárodně použitelní. Mm -hmm. Tak mě zajímá právě i proto, že si se věnoval studiu herctví v Londýně. Mm -hmm. Jestli zkrátka i třeba máš pocit jazykový, že by si se na to troufal, protože to není legrace. I když české herecké hvězdy první republiky a pak tedy toho protektorátního období hráli no. let kde v Německu, ano. v Itálii a tak Dneska je spoustu, spoustu, herců českých, který, který vlastně jsou úspěšní, když pominu třeba Karla Rodená, což je, což vlastně etalon jako, tady toho což úspěchu. je vlastně hollywoodský herec. <laughs> vlastně, tak, tak spoustu dalších her, hraje, hraje menší role, v zahraničních projektech. Ale ty bys si na to jazykově troufnul? Já jsem si na to dokonce několikrát troufnul a jsem za tu zkušenost rád, už jenom třeba proto, že jsem si uvěřil, že, že řemesla, třeba uh, filmová jsou téměř všude stejná. Ale byly to pro mě výborné zkušenosti. Hmm. Já jsem třeba jsem hrál v uh, Irsku, jsem točil Několik měsíců takový televizní seriál, tak to bylo vlastně výborný, že člověk si vyzkouší i život někde jinde, pozná nové lidi. A Do dneška vlastně některé ty přátelství trvají, což je což je strašně fajn. Dokonce se mi stává, že lidi, jsem, se kterými jsme začínali před těmi deseti lety v tom seriálu, tak dneska už jsou samozřejmě taky někde jinde a přijedou sem točit mm -hmm. uh, nějaké zahraniční věci a vlastně s, uh, mě kontaktují a, a vidíme se a je to vlastně, je to moc příjemný. Mám tady další dotaz no. posluchačky Aleny Rokosové v tomto případě. Zdravím vizitku, poslouchám vás za radostí a dan nekonečný na Vltavě mě rozesmál. Super. Můj dotaz je vlastně úplně banální. Vždycky jsem měla pocit, že Krištof Hádek moc rozhovorů nedává. Dneska ale působí velmi příjemně a uvolněně, tak to byl asi milný dojem. Vnímá rozhovory jako nutnou součást jeho profese a zvažuje, kdy a komu ho poskytne, nebo si je užívá. Děkuje posluchačka z Prahy, Alena. Tak, tak já teda musím zmínit, že co se týče českého rozhlasu, tak vlastně téměř nikdy odmítám, protože já jsem fanda českého rozhlasu. Navíc jsem A Navíc jsem Takže odkojenec. Ano, <laughs> odkojenec, ale, ale je pravda, že se jako spíš bráním tomu rozhovoru, které pak vyjdou tištěně, protože hmm. nevím, mám k tomu nějakou určitou verzi, ale co se týče takhle mluveného slova nebo pořadů, tak, tak mě vlastně jako rádio baví a vlastně rádio dost poslouchám. Tedy. Což je skvělá zpráva, ale vraťme se zpátky ještě tedy k tomu tvému, řekněme, herckému kurzu studiích v Londýně. Jak by se srovnal právě třeba s tím principem, jakým se vyučuje herectví na Pražské konzervatoři, kterou tedy taky si studoval, mm -hmm. byť tedy si studia nedokončil? No určitě asi v přístupu těch studentů, ale to je daný tím, uh čímž teda nechci všechny házet do jednoho pytle, všechny české studenty, ale myslím si, že ono je to taky daní tím, že na tu školu, kterou jsem studoval, tak to byl zrovna jakoby, ne jakoby, ale byl to <laughs> mezi, mezinárodní mezinárodní kurz vlastně, nebo mezinárodní postgraduální studium, takže tam bylo více cizinců, ale Keži jsou tedy možná motivovanější než 15-leté dětská, které studují konzervatoř. Já si myslím, ale byli tam i samozřejmě rodilí mluvčí, uh, angličani nebo i irové. A, a myslím si, že ta zodpovědnost a spoustu z nich si, si plnilo sen, jo, že to třeba byli mm. už tehdy mě bylo nějakých 22, ale moji spolužáci už byli třeba téměř 30 letí. Mm -hmm. A vlastně si plnili nějaký sen, který měli z dětství. A třeba už měli za sebou různá zaměstnání, někdo tam měl, myslím, už tušími děti, některé spolužačky. A, a, a ta škola se platila, takže a docela, docela draze, protože já jsem to studoval v době, kdy ještě jsme nebyli v Evropské unii, Česká republika ještě nebyla v Evropské unii, takže se to celkem tvrdě platilo. Mm -hmm. A já jsem dostal, teda já jsem se dostal nějakému stipendiu, ale ještě to nebylo jako dneska, kdy jsou všechny možné erasmy a podobně, což je skvělý. Takže si myslím, že i ta motivace toho, že to, že to člověk platil nebo na to používal část třeba svých úspor, tak byla úplně jiná. A když tedy odhledneme od motivace studentů, kterou mm -hmm. jsme teď tedy pochopili, že je výrazně jiná i vzhledem třeba k věku, mm -hmm. tak co se týká tedy té pedagogické činnosti, tak v tom byl taky nějaký zásadní rozdíl? Hmm, já, myslím, já myslím, že tam to zase tak výrazný nebylo. Vím, že oni měli jako větší takovou propracovanější. Uh, formu nebo měli propracovanější systém komunikace nebo uh, s komunikace s tím studentem. Že oni opravdu, já nevím, jak to říct, ale ty uh, vyučující nebo ty profesoři mezi sebou vlastně navzájem věděli o jednotlivých studentech, o jejich problémech, mm -hmm. o jejich motivacích, o jejich, pí, jejich píli, o jejich talentech. Takže tahle ta komunikace, která tam mezi tím učitelským sborem probíhala, vlastně byla taková propracovanější, že člověk přišel třeba i k řediteli nebo k učiteli a on už dopředu věděl vlastně, co, je, co je, váš problém, že tam asi fungovala nějaká jako informační služba, což vlastně potom dělalo, ale takovou jako takovou věc, že člověk cítil, že to i z té druhé strany je to s ním bráno vážně, že není jen nějaký nějaký jako student, který tam přispívá penězmi. Kristofe, co byl tvůj největší problém? Uh, kde? No během toho studia právě. <laughs> Ty jsi hovořil o tom, teď jsi to zmínil, že vědí ti profesoři hned, <laughs> jaký je tvůj uh, problém, tak jaký můj byl problém ten tvůj. Můj problém byl ze začátku, že my jsme měli, my jsme měli, že ten kurz byl zaměřený hlavně i na klasické britské divadlo, to znamená Shakespeare a podobně. A třeba první čtvrt rok bylo hodně přednášek, jo? O, o angličtině té doby, což o blank versu, a to vím, že s tím měli problémy i rodilí mluvčí, na tož já, který jsem čerstvě mluvil anglicky, takže já jsem často nerozuměl. Hmm. Takže vím, že ze začátku, než, než jsme si to srovnali, tak já jsem třeba. <laughs> jako občas třeba vlastně začal dřímat, protože pro mě to jako nebylo, nebyla šance udržet pozornost kvůli té jazykové bariéře. Takže, Takže vím, tvým že... problémem bylo usínání. <laughs> vím, že tohle se tam jednou řešilo, než, než vlastně jsme to rozklíčovali. Ale potom, když se přešlo na tu praktickou část, tak už bylo všechno v pořádku. Hmm. Říká Krištof Hádek, náš dnešní host, se kterým se už musíme pomalu loučit, ovšem předtím ještě bych rád pár slov k závěrečné písni Pavla Bobka Country Boy. Tak jestli je k tomu nějaká tvá speciální vazba? No zase opět, no. já si prostě Pavla Bobka občas pustím. No. Pustíme si ho i nyní. Krištofe, díky, že jsi dorazil. Samozřejmě, ta pozvánka na další promítání filmu o Hanči a Vrbatovi a Emery Rátovi, poslední závod stále platí. Ano. Tedy teď už s nadcházejícím jarem si ještě můžeme zavzpomínat na předchozí zimu, na tu zimu, která proběhla před 109 lety. Krištofe, hodně štěstí a těšíme se tedy na další tvorbu. Já děkuji za pozvání a přeju hezký den. Od mikrofonu se loučí Ondřej Cihlář.